Takže u mikrofonu hostujícího trenéra vystřídal Salim Hebouse. Sali, dneska drama. Přijel třetí z Braslav a bylo to vyrovnané utkání, který jsme vyhráli těsně 2-0. Já myslím, že to mělo všechno. Já si myslím, lidi mohli pobavit. Škoda, že k ne přišlo víc, protože takovýhle utkání se v divizi moc nevidí. Bych řekl, že to bylo nadprůměrné utkání na přebor, protože vzhledem k podmínkám a ke všemu oba dva týmy jsme měli nějaké ještě oslabení. Si nemůžu představit, že budeme oba dva týmy v plný palbě, tak jsem se docela těším na to jarní, tak když bychom byli jakoby v plných sestavách, bylo by to hodně zajímavý, ale kluci se s tím poradili docela dobře. No. Tam jako soupeř se sice nějakým způsobem byl se asi cítil ukřivděný u té penalty. No nevím, já jsem to nevěděl, prostě sledoval jsem jiný situace, vidím, že ji písknu, no, vždycky říkám, že penalta je, když ji pískne rozhodčí, tak asi byla. No. A pak bych se potom zase vrátil k té situaci, kdy vlastně si myslím, že jsme dali regulární gól a nebyl uznaný. No. Ale já se to, co říkám, to jsou takové věci, to vždycky rozhodují jenom ty tři kluci. Hostující trenér se ani stěžoval, taky nechal to na rozhodčích, to rozhodnutí, a spíš říkal, že teda ten zápas viděl hodně vyrovnaně. Ty jsi i před zápasem uváděl, že Zbraslav má velmi dobré hráče, i z vyšších soutěží dříve hrávajících, takže jejich výkon tě asi nepřekvapil, přesto jsou nováčkem. No, myslím, že mě překvapil, protože jsem čekal, že na to mohu trošku hůř, protože se ukázali, že jsou ještě lepší, než jsem si myslel. A po třeboradicích další tým, který je prostě v pražském přeboru, je na velmi dobrý úrovni. A musím říct, že tyhle ty týmy, i Bráník a některý další, opravdu jsou divizní parametry. Jo. Takže jako pro nás úspěch, jsme rádi za tři body a budeme se připravit na další utkání. Salimku, děkujem. Taky děkujeme. Na shledanou.